Tak já bych vás chtěl hned na začátku přivítat na dnešní besedě, která se jmenuje Pravda o výživě. Abych to moc neprodlužoval, tak bych rád představil členy tady naší diskuzní party. Všichni čtyři jsou to studenti nutričního terapeuta, primárně magisterského směru nebo magisterské úrovně. Tady hned půjdu tak jako postupně. Vedle mě sedí Martin Krobot, což je teda student nutriční terapeut, magister, je to zakladatel a teď předseda sdružení, abych to neřekl špatně, Asociace nutričních terapeutů. Společně tady dál s Katkou Čamkovou, která je na konci, tady ode mě řady. Takže myslím si, že student nutričního terapeuta, předseda sdružení. Dál tady vedle sebe mám, abych neřekl špatně jméno, Andreu Jakešovou společně s Veronikou Pourovou. Andrea je ta blondýnka nebo se světlejšími vlasy. Veronika je s tmavšíma vlasama. Obě jsou to taky studentky a zároveň blogerky, které můžete znát z internetových stránek nehladu.cz. Obě se snaží nejenom bořit mýty nebo je nějakým způsobem popisovat, co je na nich špatně nebo co je na nich taková ta polopravda, ale taky se aktivně zapojují do klinické praxe. Andrea, abych to zase neřekl špatně, tak Andrea působí ve Vinohradské nemocnici v Praze, Verča k nám přijela z Vídně, kde pracuje ve Vídeňské nemocnici, dochází do Vídeňské nemocnice a my se budeme tvářit, že tam pracuje. Na konci máme teda Katku Čamkovou, která tady společně s Martinem je členkou Sdružení nutričních terapeutů a je to taky studentka magisterského oboru. Jenom ještě, abych představil další členy, protože nás tady dohromady šest, tak naproti mě tady sedí Zuzka Špačková, je to studentka 5. ročníku všeobecného lékařství. Asi velká část tady z vás ji budete znát na Instagramu, hashtag, nebo spíš IamZus1, která vás tady zvala, dělala kdejaké live streamy a podobně. Zuzka je teda vášnivá sportovkyně, vášnivá medička, aspirantka na psychiatrii. Já jsem David Dufek, já jsem aspirant na psychiatrii spolu s pacienta. Chtěl bych se zajímat o onkologii a jsem studentem 4. ročníku. Myslím si, že bychom takhle mohli pomalu začít. Já si myslím, že jste to uvedl úplně úžasně. Předběžně bych chtěla říct, že to budeme mít rozděleno do několika bloků. Po každém tom bloku budete mít určitě možnost pokládat dotazy, ale nebojte se, kdyby vás akutně něco zajímalo, zvednout ruku, určitě budeme to reflektovat. A hned v té první části bych se vás chtěla zeptat, co to vlastně je ta zdravá výživa a mohli byste nám to nějak definovat, když se teda o ní dneska bavíme a chceme zjistit tu pravdu? Tak já bych vás ještě jednou ráda pozdravila za nás nutriční terapeuty a já jsem dostala takový docela nelehký úkol, a to definovat zdravou výživu. Tak já bych na začátek hnedka řekla, že ta prostě definovat nejde, protože to je tak neskutečně individuální záležitost, že to, co je zdravé pro jednoho člověka, je absolutně nezdravé pro druhého. Máme tady spoustu metabolických onemocnění, spoustu různých situací, třeba někdo je sportovec, který 4 hodiny denně trénuje, někdo jiný je prostě starší člověk, který má sedavé zaměstnání, je obézní, má diabetes a pro ty dva lidi nejde definovat tu samou zdravou výživu. Takže je důležité se na to podívat individuálně a koukat se vždycky, co ten člověk dělá, jaké má potřeby. A proto je právě potřeba, aby ten člověk věděl o tady těch onemocněních, aby je znal. Takže já si myslím, že důležité je říct takový v podstatě shrnout, kdo tady ty znalosti jakoby má, což provede Martin a ten vám představí, co to je vlastně nutriční terapeut a jaký je třeba rozdíl, pokud jdete do nějaké poradny, která inzeruje na internetu, že vám zaručí zhubnout 20 kg za měsíc a co to je vlastně třeba to zdravé hubnutí, kdo tomu vlastně rozumí a kdo ne. Tak, takže já taky teda zdravím všichni. Ze začátku už tady několikrát zaznělo, že jsme nutriční terapeuti. To je celkem dosti podstatná informace. Z toho důvodu, že nutriční terapeut je normální nelékařský zdravotnický obor, stejně jako je všeobecná sestra, stejně jako je fyzioterapeut, tak jsme i my nutriční terapeuti. Tenhle ten obor se studuje 3 roky, respektive 5 let na lékařské fakultě, případně 3 roky na vyšší odborné škole. Ten člověk za tu dobu získá znalosti z anatomie, z fyziologie, z farmakologie a tak dále.
To je celkem dost podstatná věc, vzhledem k tomu, že zdravá výživa sice je fajn, ale na druhou stranu může i zabít. Ono to zní možná blbě, ale stačí jenom to, aby pacient bral léky na ředění krve, neřekl to svému výživovému poradci, který ani neví, že se na to má zeptat, a výživový poradce mu doporučí strašně moc ovoce a zeleniny, protože je strašně zdravý, a pacient tam následně za měsíc vykrvácí. Z toho důvodu je rozumět, když ten člověk má tu výživu vystudovanou, který vám radí, protože existují třeba akreditované kurzy na výživové poradce, existují výživový poradci jen tak jako, že si to umanou. Kolik z vás tady studuje zdravotnický obor? Dobře, kdo nestuduje zdravotnický obor? Výborně. Takže třeba slečna tady vpředu, tě znám na ráně. Jaké oblasti se věnujete? Školatelství. Tak obě? Tak já studuji vlastně medzinovistě i evropské studium. Takže tady tyto slečny, pakliže jedna se jmenuje překladatelství, druhá se věnuje mezinárodním vztahům, pakliže mají čistý trestní rejstřík a mají na už tisícovku, tak od zítřka, pokud by se zastavili na magistrátě, tak mohou dělat výživové poradenství. Naprosto bez problémů, to naše legislativa umožňuje. Nicméně problém je v tom, že ne všichni jsme zdraví, každý z nás trpí nějakým onemocněním a tato onemocnění, jak už říkala kolegyně, si vyžadují specifický přístup, který vám zaručí, že to tomu dotyčenému člověku neublíží. Tohle je dosti zásadní rozdíl mezi nutričním terapeutem a výživovým poradcem. Takže pokud někdy k někomu půjdete, sledujte, zda ten člověk má vzdělání v oboru, zda to není prostě jenom někdo, kdo si usmyslel, že dobře, tak teďka jsou mateřské, tak si přivydělám výživu. Takže asi. Já jsem moc ráda, že jsi to zmínil, protože si myslím, že nejen to, že se, když to teďka řeknu neúplně hezky, roztrhl pytel v poslední dobou s nejrůznějšími výživovými poradci a samozvanými experty, je jeden z těch důvodů, proč mezi lidmi panuje takové množství mýtů o výživě. A i proto jsme vlastně přednášku nazvali, nebo besedu nazvali Pravda o výživě, protože kde je ta pravda, to se snaží hledat čím dál víc lidí a ne vždycky se nám to daří. A hned v úvodu jsme si říkali, že by bylo dobré se pobavit o těch věcech, které jsou úplně nejaktuálnější, jak se tak nejvíc letí, ať už reálným nebo virtuálním prostorem. Já bych byla moc ráda, kdybyste mi někdo řekli svůj názor na lepek. Jestli nám lepek škodí, co je to lepek? Lepek, to je moje oblíbený téma. Tak já začnu. Já si myslím, že lepek tady asi nemusím úplně extra vám představovat a vysvětlovat, o co jde, protože, jak bylo řečeno, je to jedno z takových těch nejvíc diskutovaných témat ve výživě. A asi je nutno na úvod říct, že to není úplně tak jako bez důvodu, protože skutečně existuje docela jako nezanedbatelné procento lidí, kteří ten lepek nemohou nebo dokonce nesmí. Tak aby to zaznělo, tak jsou to samozřejmě celiaci, alergici a nakonec takový relativně nový pojem neceliakální glutenová senzitivita, kterou taky někdo může trpět a ještě se o tom zmíní. Nicméně, bezlepková dieta se stala takovou trendy dietou na mimo jiné třeba hubnutí. A já se upřímně musím vždycky smát, když čtu nějaký článek o bezlepkové dietě, kde se píše, že lepek nám lepí střeva a proto jsme obézní. Což je vlastně jako totální nesmysl, protože v momentě, že lepek by nám teda lepil to střevo, kde se vstřebávají ty živiny, tak bychom naopak hubli. A to je naopak problém u celiaků a takový nejčastější vlastně příznak celiakie je třeba hubnutí, protože tím, že ten lepek vlastně oplošťuje ty klky a prodlužuje ty střevní krypty, tak dochází ke sníženému vstřebávání živin. Takže představa toho, že lepek teda zalepí střeva a potom všichni slousneme, je úplně prostě totální hloupost. A ta bezlepková dieta postavená na téhle teorii nedává smysl. Ono bezlepková dieta vlastně pro zdravého člověka nemá prakticky žádný benefit, protože se jedná o vyřazení vlastně většiny obilovin ze stravy, pšenice, žito, ječmen, případně i ovsa. A tím se připravíme i o spoustu živin, které jsou pro nás důležité. V první řadě je to samozřejmě velké množství energie, sacharidů, a pakliže je nahradíme nějakými bezlepkovými náhražkami, třeba z kukuřice, tak se stejně ale připravujeme o velké množství vlákniny a některých třeba vitaminů, zejména vitaminů skupiny B, A
asi nejdůležitější vitamín B1, 3, 6, 9, ale to nebudu tady zatěžovat, a zinku. Čili si tím vlastně můžeme i zdravotně uškodit. Navíc já pozoruju, že třeba hodně často takhle v kavárnách a v nějakých podnicích se vyrábí, prodávají nějaké třeba bezlepkové koláče a k ním se píše, že jsou zdravější a jsou to dezerty, po kterých nepřibereme. Takže já si myslím, že někdo, kdo přejde na bezlepkovou dietu, tak může třeba představit, že teda co je bezlepkové, tak je zdravé, tak toho konzumovat ještě víc a může si ještě více uškodit a může třeba naopak přibrat při té dietě. Ale vlastně ta zdravotní stránka té bezlepkové diety není jediný problém, pokud si tu dietu nastavíte sami. Protože vlastně celiakie je dědičné onemocnění a pokud někdo celiaký trpí, tak jeho nejbližší příbuzní by měli jít na screening, aby zjistili si náhodou, kdo celiaký netrpí taky, protože tam asi 15% šance, že jít taky můžou mít a nemusí o tom vědět. A v případě, že vy tu celiaký máte a vlastně tu dietu si nastavíte sami, bez té diagnózy, tak ti vaši příbuzní na ten screening nepůjdou a nemusí zjistit, že ten problém s tím lepkem mají taky. A vlastně může to dojít až k nějakým potom komplikacím pozdějším. A jak jsem zmínila na začátku tu neceliakální glutenovou senzitivitu, tak to je vlastně přecitlivělost na lepek, která se projevuje nejrůznějším způsobem. Můžou to být nějaké zažívací potíže, ale i nějaká únava, deprese například, ale nevede k těm pozdějším komplikacím potom. A vlastně nemusí se vytvářet ty stejné protilátky třeba jako u celiakie. Nicméně i v tom případě, že máte nějaké potíže a vyřadíte lepek a oni se upraví, tak byste právě z toho důvodu, abyste třeba ochránili svoje blízké a podobně, tak byste měli na to vyšetření jít a měli byste si nechat vyloučit, že opravdu třeba nějakou tu vážnější diagnózu nemáte. A pokud se nic takového nepotvrdí a vy lepek normálně konzumujete a nemáte s ním potíže, tak vlastně tou bezlepkovou dietou jediný co, tak se ochudíte o výběr v potravinách, bude vás to stát víc peněz a nemá to prakticky žádný smysl a ta dieta vlastně může být i vlastně horší, než když jíte všechno. No. Já bych se jenom zeptal, ty jsi zmínila, že by měli jít na nějaké vyšetření. Mohla by si tady posluchačům říct, na jaké vyšetření by to bylo, respektive za kým by měli zajít, kdyby měli nějaké takové podezření? Tak samozřejmě v první řadě bych šla za svým praktickým lékařem, který vás pošle na krevní testy. A vlastně z těch krevních testů se zjistí, jestli se vám vytváří v těle nějaké protilátky, které vznikají, pakliže s trávením toho lepku problém máte. Nebo vás může odeslat třeba k alergologovi, pokud by bylo podezření na alergii. Pakliže potom ty protilátky v té krvi jsou pozitivní, tak druhým krokem je biopsie střeva. Já bych jenom dodala k té samodiagnostice, tomu samovyšetření a samonastavení bezlepkové diety, že pokud vy máte nějaké zažívací potíže a zjistíte si, že by jako ta bezlepková dieta na to mohla fungovat, tak to je jako sice krásná věc. Ano, může se vám ulevit díky tomu právě, že si třeba jako uvědomíte, jak máte to jídlo připravovat, že si to trochu musíte promyslet. Určitě musíte zařadit více ovoce a zeleniny. A jako komu by se potom neudělalo líp, že? To je jako první věc. Ale druhá věc je ta, že tohleto můžete udělat i jen co upravíte ten svůj normální jídelníček a ten lepek tam může být zachovaný. Jako já si třeba taky na večeři nebo na oběd dám prostě kuře z rýží a lepek tam nemám. Jako neznamená to, že jako lepek musím jíst prostě v každém pokrmu nebo v každém tom jídle, že jo? Takže taky mám takový jako období nebo jídla, kde tam ten lepek jako vyloženě není. Ale vy vlastně, když si ho takhle jako vysadíte ten lepek a držíte takovou dietu třeba jako půl roku, tak potom může přijít situace, třeba nějaká jako vážná dopravní nehoda, která vám prostě poškodí ty střeva. A vy budete muset v rámci toho svého jako nového onemocnění vážného vyřadit jako další potraviny. A tím, že jste si nastavili tu bezlepkovou dietu, tak už se ochudíte zase o další strašnou jako fůru potravin. A pak vám jako zbyde strašně málo potravin, které budete moct jako jenom jít. A tím ještě, že když vlastně ten lepek fakt vyřadíte prostě třeba na půl roku nebo na rok, tak pak může být jako velký problém ho zařadit zpátky. Protože ono se tam vlastně, kdyby si vytvoříte jako umělé tu celiakii, že potom to střevo bude reagovat celá podobně. Když jako fakt tu bezlepkovou dietu bezdůvodně bude
A ještě jedna taková jako podstatná věc, že když už jdete na to vyšetření, tak jako většina pojišťoven vám připlácí něco na tu bezlepkovou dietu. Není to jako nějaká horentní suma, že by vás to vytrhlo, ale tak asi lepší než právě do oka. Takže... Já bych jenom doplnila, nejsem si úplně jistá, jestli tady zaznělo příznaky celiakie, aby člověk vlastně vůbec se mohl zorientovat, mohl by nám toho někdo jenom rychle zhrnout. Tak v prvé řadě to bude asi nějaký břišní diskomfort, může to být i průjem, i zácpa, velké břicho, takové jakože nafouklé, nějaké škrunkání břiše, ale můžou to být potom i třeba kožní vyrážka, anebo že jste jako fakt unavení a chce se vám spát. My jsme měli spolužačku, která nám jako fakt takhle prostě jako klimbala na hodinách úplně běžně a potom mi to jako přišlo už divný. A právě díky tomu, že to střevo je celé oteklé a nevstřebává se železo, tak máte anémii. A když nemáte anémii, když nemáte prostě železo v hemoglobinu, máte anémii, nerovnášíte kyslík, ale prostě usínáte, jste unavení, logicky. Já bych ještě dodala jenom jednu věc, a to v případě, že třeba máte obavy, že byste to celiaky mohli mít, protože celiaky může propuknout vlastně v jakémkoliv věku. Případně pokud jí má někdo z rodiny a vy jdete na ty testy a zjistíte, že máte vlastně ten daný gen pro tu celiaky, ale ještě celiaky nemáte, tak jak se můžete chránit, tak ono to bohužel úplně 100% nejde. Ta celiaky může propuknout jako prakticky kdykoliv, v jakékoliv stresové situaci. Ale není třeba úplně ten lepek z té stravy 100% vyřazovat, spíš si dát pozor na to, abyste opravdu ho nekonzumovali v takové té koncentrované formě. Takže opravdu nejíst denně 10 bílých rohlíků, ale nemusíte se vyhýbat pečivu, ale když už, tak aby bylo třeba celozrné, nebo konzumovat k tomu nějakou zeleninu, aby vlastně vstřebávání toho lepku se jednoduše řečeno tak zpomalilo, a aby ho nebylo tolik najednou koncentrovaně nebo třeba. Případně pokud je to střevo nějaké oslabené, třeba po dobrání antibiotik například, nebo při nějaké střevní chřipce, tak v tom momentě není úplně nejvhodnější opravdu jít na těch bílých rohlících, ale spíš dát přednost například té rýži, aby jednoduše toho lepku nebylo tolik najednou čistě dostřeva. Ještě jsem poslední poslání. Už pravdu. Každopádně, pokud by někdo měl zrovna náhodou příznaky, které by mohly případně souviset s celiakií, tak samo nasazení bezlepkové diety je ta největší hloupost, kterou můžete udělat už jenom z toho důvodu, že následně, pakliž by tam celiakie byla, a vy opravdu drželi dobrou bezlepkovou dietu, to střevo se spraví a už vám tu celiakii nikdo nikdy nezdiagnostikuje. Maximálně v tom případě, že byste zase najeli zpátky na půl roku na dietu s lepkem, zase by vám bylo špatně, pak teprve bylo možné vůbec tu diagnostiku provést. Takže každopádně bezlepkovou dietu teprve po konzultaci s lékařem po daném vyšetření. Já jenom, jestli jsem to já správně pochopila, to, o čem ty jsi mluvila, se týká lidí s určitou predispozicí. Jo, jenom aby jsme to nebrali úplně obecně. I když jíst 10 rohlíků denně asi není fajn úplně obecně. To asi nejen kvůli lepku. Přesně, nejen kvůli lepku. Dobře, já se zeptám, je teď aktuálně k tomu nějaký dotaz, aby jsme úplně neodbíhali od toho tématu toho lepku. Je tady někdo, chtěl by si na něco zeptat? Všechno úplně jasné? To jsem vůbec nečekala. Já vám klidně doběhnu s mikrofonem, abyste byli slyšeni. Nebojte se. Je tady třeba někdo, kdo se, nechci říct, kdo trpí celiaky, že byste se museli přiznávat ke své diagnoze, ale kdo se třeba vyhýbá lepku a cítí se díky tomu líp? To jsem si upřímně myslela, že těch lidí bude víc. Děkuju vám. Další taková velice diskutovaná potravina v poslední době je mléko. Otázka je, je to mléko vůbec zdravé? Je teda vůbec jako fajn pít mléko, protože dneska máme spoustu různých alternativ. Já to velice stručně, ano, a předám mikrofon dál. Tak já si myslím, že to hlavní už bylo řečeno tady. Mléko to je mé druhé oblíbené téma. Takhle, já u toho lepku třeba chápu, že tolik lidí má obavy ho konzumovat, protože může teoreticky mít problémy s trávením a nemusí o tom vědět. Když to u toho mléka to moc nechápu, protože jakmile máte problém s trávením mléka, tak myslím si toho hodně rychle všimnete potom, co to mléko vypijete. Takže pokud pijete mléko a nic vám není, tak opravdu jako netuším, co by vás mohlo k tomu, abyste ho nepili, jednoduše řečeno.
No taky častý argument je to, že jsme jediný vlastně dospělí, kteří pijí tedy mléko nějakého jiného savce, což pro mě teda není úplně jako veliký argument. A mléko můžeme pít, pokud máme enzym pro to, abychom štěpili ten mléčný cukr, čili laktózu. A je pravda, že množství toho enzymu laktázy se s věkem trošku vlastně menší a jsou národnosti, kde ho příliš už vlastně dospělých lidí nemá. Ale my mezi ně nepatříme. U nás je to tuším asi 15% vlastně dospělých lidí, kteří nemohou tu laktózu trávit. A pak samozřejmě ještě můžou být nějaké alergie na bílkovinu toho kravského mléka, ale to je tak zhruba všechno. Mléko má docela nezastupitelnou funkci, hlavně jako zdroj vápníků, protože ten vápník z toho mléka je vlastně nejlépe vstřebatelný pro nás. Připomínám, že já jsem viděla jednou nějakou tabulku ve skupině na Facebooku, jak jinak než o nějakém detoxu, kde nějaká slečna sdílela porovnání, kolik vápníků je v mléku a pak v nějakých rostlinných zdrojích. S tím, že tím vlastně chtěla dokázat, že těch rostlinných potravinách je toho vápníku víc. A bylo tam porovnání vlastně jakoby 100 gramů mléka a 100 gramů řeřichy. A u té řeřichy bylo třikrát větší množství vápníků. Jenže je důležité brát v potaz to, že v těch rostlinných zdrojích se ten vápník díky vlastně rostlinným kyselinám váže do méně využitelné formy, a to zhruba třikrát menší. Takže pokud v té řeřiše bylo třikrát více vápníku, tak děleno třema se to rovná tomu mléku, jenže 100 gramů mléka, to máme takovou skleničku mléka, a 100 gramů řeřichy, měla jsem jí zrovna doma, tak jsem si šla zvážit tu jednu vaničku, je to 20 vaniček řeřichy. Takže jakoby dobrou chuť, pokud to někdo zvládne, tak asi fajn, ale myslím si, že prostě není reálný to v těch rostlinných potravinách dohnat tak dobře jako zrovna z toho mléka. A zrovna vápník, která není úplně něco, čeho bychom obecně měli v té stravě dostatek. Takže tam si myslím, že pokud opravdu někdo z jakéhokoliv důvodu nemůže pít mléko, tak s tím vápníkem je velký problém. A i třeba právě osoby, kteří mají tu intoleranci laktózy, tak by si měli vyzkoušet, jaké mléčné výrobky jim nedělají problém. Právě z tohoto důvodu. A případně ten vápník nějak suplementovat, nebo pít alespoň nějaké ty rostlinné náhražky, kde ten vápník je přidaný. Ale nejde samozřejmě jenom o vápník, je to taky jeden z hlavních zdrojů třeba vitaminů skupiny B. A ještě teda k té laktóze, taky mi to připomíná, často slýchám, že ta laktóza právě zhoršuje vstřebávání vápníku. Ale je to naopak. Naopak laktóza vytváří takové ideální prostředí pro to, aby se nám ten vápník dobře vstřebával. A v tom léku to není jenom laktóza, ale třeba aminokyselina lizin. Jo, takže nám to vytváří takové ideální podmínky pro ten vápník. Takže napadá vás někoho nějaký důvod, proč třeba kupovat ty mléčné alternativy? Já nevím, ovesná mléka, maková mléka, mandlová mléka. Já bych mohla si pokračovat. Lísko-oříšková mléka. Jestli je k tomu teda nějaký důvod? Takhle, pokud někdo konzumuje třeba opravdu vysoké množství živočišných produktů obecně a mohl by mít až jako nadbytek těch nasycených masných kyselin, tak tam možná je fajn to občas nahradit, aby se to trošku vyrovnalo. A taky jednoduše, aby ta strava byla pestřejší, ale není to úplně plnohodnotná náhražka a proto by se taky třeba nemělo říkat úplně sojové mléko podle legislativy, ale sojový nápoj, a právě nedošlo k té mýlce, že by to mohlo jako plnohodnotně to mléko nahradit. Není to úplně totéž. Já jsem se taky dost už setkala s názorem, že mléko zahlaňuje. Je na tom něco pravdy? Mléko zahlaňuje. No, já si myslím, že tenhle mýtus už naštěstí docela ustupuje, nicméně není to pravda. Já myslím, že se vychází z toho, že mléko vlastně vytváří na sliznici trávicího traktu takovou emulzi, takový vlastně tenký ochranný film, ale ten se vlastně poměrně rychle vstřebává. Naopak toho se ještě využívalo při léčbě nějakých zánětlivých onemocnění. Ale teda z vlastní zkušenosti musím říct, že pokud opravdu někdo už s tím zahleněním problém má, tak mu to mléko subjektivně nemusí dělat úplně dobře. Ale není to totéž, jako že by mléko zahleněvalo. Jenom prostě jim to není třeba úplně příjemný ty mléčné výrobky konzumovat.
Jenomže k tomuhle z tomu tématu existuje jedna taková nádherná studie, kde se dávalo probandům pít jedné skupině kravské mléko a druhé skupině sojový nápoj. Ti, kteří měli kravské mléko, tak udávali obrovské pocity zahlenění, že prostě se jim vytvářel hlen v krku, špatně se jim polikalo a tak dále. Ti, co pili sojový nápoj, tak neudávali absolutně žádné problémy. Finta té studie byla v tom, že těm lidem bylo řečeno, že pijí přesně to druhé, než skutečně pili. Takže závěrem téhle studie bylo, že spousta problémů se zahleňováním z mléka je víceméně psychosomatických, kde na základě informace, že mléko zahleňuje, má ten člověk skutečně pocit, že ho to mléko zahlenilo. Takže to je taková moje poznámka. Já musím teda přiznat, že minimálně moje babička mě stále tvrdí, že mléko zahleňuje a já jsem jí to hodně dlouho věřil, než jsem to sám zkoušel. Ale je tady potom ještě jeden takový mýtus, který mě doslova ani ne tak šokoval, ale tak nějak jsem nemohl najednou mluvit. Co si myslíte o tom, že by mléko mohlo odvápňovat kosti? Já si myslím, že to je nesmysl. Ale já upřímně vůbec nevím, jak se k tomu jako došlo teda. Já to opravdu nerozumím. Já mám pocit, že někdo vychází z toho, že třeba největší konzumace mléka je někde v Americe a tam je současně největší výskyt osteoporózy. Ale já si zrovna nemyslím, že by to jako souviselo s tím, že by konzumovali nějaké adekvátní množství mléka a mléčných výrobků, ale spíš s tím, že se nahýbou a pijou hodně koli třeba, jo. A to si myslím, že může být jako jediný argument pro to. A když se bavíme o té prospěšnosti těch mléčných výrobků, tak jaký typ těch mléčných výrobků je vlastně vhodnější? Jaký bych si měla vybrat? Tak záleží, co máš vlastně za cíl, co chceš zrovna doplnit. Pokud chceš doplnit, dejme tomu bílkoviny, tak těch je třeba větší množství v tvarohu. Pokud chceš doplnit větší množství vápníku, tak ten je zase koncentrovanější v sýrech. Takže záleží, jako není určitě nutné pít to mléko v tekuté formě, ale všechny ty benefity, tak ty se třeba vyskytují v jogurtech, v tvarohu, v sýrech, v různých třeba i mazacích sýrech. Takže to jenom prostě záleží, co zrovna člověk, jakoby, co má za cíle. Je to jedno, co vlastně bude jíst. A třeba pro ty lidi, kteří mají vyloženě problém s tou laktózou, nebo v určitém jako míře problém, jsou některé výrobky, které třeba jako většinou můžou? Určitě, tak ta laktóza, ta se vyskytuje v podstatě v největší míře právě v tom tekutém mléku. Takže u spoustu lidí, kteří mají problémy právě s intolerancí toho mléka, tak nemohou tekuté mléko, ale mohou jogurty, mohou kefíry. Protože ta mikrobiální kultura v nich, ta právě využívá tu laktózu a naštěpí na jednoduché cukry. Tím pádem ta laktóza se tam vyskytuje v nižší množství a oni ty výrobky už tolerují. Jsou samozřejmě i lidé s intolerancí, které je netolerují. Takže tam je pak potřeba třeba i ty výrobky vyřadit, nebo jíst třeba ty sýry, tam je toho úplně nejméně. Takže to právě záleží, to si každý musí vyzkoušet sám. Super, děkujem. Zeptala bych se, má někdo dotazy k tomu tématu? Budem určitě za ní moc rádi. Jo, já tam asi době. Já tam době. Tam době. Době. Tak je otázka nějaké mléko, co se týče střebání. Jinak, že se to kalcium dostane do krve, to je jedna věc, ale potom, jak se metabolicky zpracuje, na tož souvisí víc z jaké zdroje to mlíko jakoby je, jestli je to, jak bych to říkal, nepřevařený mlíko, který má sebou spoustu dalších jakoby fitonutrientů v rámci toho mléka. My děkujeme. Tak komu můžu předat mikrofon? Tak první věc, co bych teda podotknout, je, že fitonutrienty jsou rostlinné, takže ty se v mléce nebudou vyskytovat. Já jsem, že doprovodné látky. Jo, jo. Nicméně, pak, když se vápenaté jonty dostanou do krve, tak konkrétně prostě ten jont toho vápníku se vařením nezmění. To bude stále jont vápníku. Takže pak, když ten vápník vstřebá z krve ze střeba do krve, tak pak už by měl být jeho osud celkem jasný, ať už pochází, řekněme, z mléka, ať už pochází z vařeného mléka, ať už pochází z fortifikovaného sojového nápoje. Já bych to řekl, že tam je potřeba, aby bylo něco navíc, co dokáže metabolicky, jako kdyby to kalcium třeba uložit do kostí.
že většinou jako by ten metabolismus je potřeba, aby tam byly další látky a ty látky se získávají prakticky zase zpětně z kosti, takže ono dochází k vyplavení dalšího kalcia do krve a potom jako by to ukládání, ale neuloží se toho tolik, kolik by vlastně mělo. Ale pokud, když to řeknu jinak, pokud se napiju třeba mléka přímo jako byl kravičky, tak to bude v pohodě, ale jakmile se napiju toho z obchodu z krabice, tak docházím k pravým opaku. Tak já bych jenom chtěla říct, že určitě nedoporučuji pít mléko přímo od krabičky, protože co se týče mikrobiální kontaminace, tak to opravdu není bezpečné. Testuje se to a opravdu člověk si tím může způsobit nehezké zažívací potíže a může ho to pěkně prohnat, takže tohle určitě nedoporučuji. Co se týče toho technologického zpracování mléka, tak využívá se dejme tomu UHT technologie, kdy dochází k zářebu na vysokou teplotu na hodně krátkou dobu a za tu krátkou dobu se opravdu nezničí tolik těch látek, takže když si kupujete upravené mléko, tak tím v podstatě zabraňujete tím, že z toho dostanete nějaký průjem a akorát prostě ty živiny, ten vápník, ten tam pořád bude a nemusíte se bát, že by se nějak nevstřebal. Já se tam přiznám, abych konkrétně odpověděl na ten dotaz, že momentálně z paměti naprosto přesnou biochemii jakoby zabudování vápníku do kosti vám tady nevysypu. Pakliže tuto teorii tady předkládáte, tak byl bych celkem rád, kdybyste mi třeba jakoby k tomu řekl víc, protože doprovodné látky jsou hodně obecný pojem. Proto B vitamíny, případně tam zůstane třeba síra, právě se zabraňuje obsazování toho kalcia a tak dále. Pak, když se bavíme o B vitaminech, tak nevidím důvod, proč by si je tělo muselo brát zrovna z kosti. Když vlastně B vitaminy jsou docela vlastně obsažené, vitamin B2 je dost velké množství obsažený v samotném mléce. A druhá věc je to, že většinou teda to mléko nepijeme úplně samotné a tím pádem pak, když si k tomu dáme nějaké obiloviny nebo něco, tak zdroj B vitaminů je tím pádem v té stravě taktéž. Takže moc nevidím důvod, že to tělo muselo brát ten vitamin B přímo z kosti, protože tělo není úplně hloupé. No, každopádně určitě to můžeme rozvíst. Když byste nám třeba poslal mail a potom tam bude mailová adresa, tak můžeme se o tom pobavit a kdybychom o tom našli víc informací, můžeme to třeba postnout té události, určitě není problém. Určitě. Myslím, že když tady nechci říct strana, ani jeden z diskutujících nemá nějakou možnost dívat se do nějakých studií a tak, tak asi se nebudeme moct bavit úplně odborně teďka na místě, no. Já jenom teda chci dodat, že my nejsme jako úplně vševědí, že jo? Takže to nějak všechno nevíme, ale tady ten fakt, že by při konzumaci mléka jistě samo to tělo bralo ten vápník z kosti, to nám jako asi úplně uniklo a tak nám jsme se to prostě neučili a zatím jsme se k tomu tady, jako slyšíme to, myslím si, že všichni čtyři poprví. Takže budeme mil rádi, když se taky jako něco dozvíme. Já už jsem taky slyšel. Když vemu zakysané produkty, tak ty jsou v pohodě. Když vemu klasický mlíko, tak to právě jako v pohodě není. Dobře, takže zakysané produkty mají být v pohodě. Fajn. Já myslím, že to potom zhrneme po tom mailu, že bychom se u toho zbytečně zdrželi a byly tady ještě další dotazy. Já se tam, odkud byla ta další ruka? Ano, výborně. Já jsem o tom nedávno točila video na YouTube, tak se můžete podívat. Každopádně ten článek, nedávno jsem ho zrovna četla, napsal nějaký pan doktor a v tom článku je jako několik nesrovnalostí, což jako samo o sobě úplně nesvědčí o tom, že bych tomu nějak důvěřovala. Tam se vlastně popisovalo to, že ten kofein tvoří nějakou vazbu s beta-laktoglobulinem, která je teda škodlivá. Nicméně já si opravdu nejsem vědomá o tom, že by nějaká taková vazba existovala. Snažila jsem se to dohledat a jako zatím všechny názory a studie, které jsem našla, tak hovoří o tom, že ta vazba vůbec neexistuje a že je naprosto smyšlená.
Navíc ten článek hovoří dál o tom, že zejména škodlivá je káva se smetanou, kde úplně ta látka ani není. A tak nevím, asi ten pan doktor, který to psal, tak si toho nevšiml zrovna. Nicméně popisuje se tam spoustu jakoby dalších příznaků, které se potom vidí kávy s mlékem mají objevit. A mezi nimi například byla zmiňovaná dna, která jako naprosto nesouvisí ani teda s kávou, ani s mlékem, ale s purínama, které se vyskytují někde úplně jinde. A řekla bych to jednoduše, pokud pijete kávu s mlékem a není vám po ní dobře, tak ji nepijte. A pokud vám to nic nedělá, tak tomu opravdu není jediný důkaz, že by to mělo být něčemu škodlivé. Super, děkuju. Je pravda, že jenom tak podotknu, že reprodukovatelnost jakýkoliv studií zrovna v oblasti výživy je hodně palčivý problém a proto vzniká tolik mýtů, tolik různých polopravd, nepravd, kdo ví jakých pravd, že je v tom strašně složitý se orientovat. Tam byl ještě jeden dotaz, tak jo, zvládnete to říct nahlas? Já jsem někde slyšel, že by se nemělo pít kravské mléko, že by se to mělo nazvat ovčím, kozím, něčím takovým. Tak máte k tomu nějaký důvody, nebo jsme zajímavé? Takhle, tenhle ten názor se razí ve valné většině mezi lidmi alergickými na bílkovinu kravského mléka. Což úplně pravda není, vzhledem k tomu, že ty bílkoviny mají dosti podobnou stavbu, je tam skřížená reaktivita takzvaná. Takže člověk, který reaguje na bílkovinu kravského mléka, může bez problému reagovat také třeba na bílkovinu ovčího nebo kozího mléka. Co se týká zdravého člověka, tak mléko, když ho vezme kolem dokola, je vlastně jenom prostě biochemický koktejl. Stejně jako jablko, stejně jako paprika, tak je to prostě jenom směs nějakých látek, které lidské tělo stráví a něco si z nich vezme. Zbytek vyloučí. Takže v tomhle smyslu nevidím důvod, proč by třeba kozí nebo ovčí mléko mělo být vhodnější. Spíše naopak, z kozího mléka se třeba někomu může díky obsahu kyseliny kaprinové, která má neúplně příjemný zápach, dělat špatně. Takže tady nevidím úplně rozdíl mezi konzumací třeba kravského, ovčího, kozího, velbloudího, bubolího mléka. Super, děkuji. Chtěl by ještě někdo z panelu tomu něco říct? Fajn. Ještě tam jsou nějaké dotazy. Dobře, tak ještě nějaké rychle proběhneme. Můžu vás teda pokusit? A jak je to s bezlaktózovými výrobky? Ještě jednou teda zopakuju otázku, jak je to s bezlaktózovými výrobky? Tak laktóza je disacharid, který je složený ze dvou cukerných jednotek a pokud je ten výrobek bezlaktózový, tak tu laktózu pouze naštěpí na ty dvě cukerné jednotky. Takže v podstatě je to vhodná varianta pro lidi, kteří nemají tento enzym ve střevech. V podstatě ta laktóza tam není, je to vhodné pro lidi s intolerancí, ale v podstatě ten cukr jako takový tam zůstane pořád. A... Takže žádné jiné živiny nebo nějaký? Ne, vůbec ne. Fajn, tak ještě, dobře, tady se hlásila slečna. Já mám dva dotazy, já zkusím i ty dva. Zajímá to mě tvaroh, protože teď nevím, jestli to bylo ráno nebo večer, ale hrozně moc lidí říká, že se nemají ráno nebo večer, teď nevím, jestli to není doma, že se to strašně dlouho tráví a že prostě blablabla, že to břiše udělá jako šutr de facto. A druhá věc, to je úplně mimo, ale jak Martin mluvil na začátku o tom, že lidi s těma lékama na ředění krevy neměli já to vedu na prvou minu. Tak to mě zajímalo, protože já jsem před časem léky na ředění krve měla, ale to mě neřekla, protože by to mělo nějaký omezení nebo s úplnou nebo tak. Jo, dobře, tak ještě jednou zopakuju otázku. První otázka byla tvaroh, ráno nebo večer, je z toho šutr. A druhá otázka byla, co se týče warfarinu, jestli jaký je ten mechanismus, jak je to s tím ovocem, zeleninou, po případě mléka. Můžu jenom, aby se to zapověděl zároveň, ten warfarin a omega-3 mastné kyseliny. A warfarin a omega-3 mastné kyseliny. A tímto bychom asi uzavřeli tady ten blok. Takže začneme mlékem nebo warfarin? Mlékem. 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 Tvarohem. No to je taky já. Tak jo. Takže teda oba ty dotazy. Co se týká toho tvarohu.
U tvarohu je pravda, že z hlediska toho, že obsahuje velké množství bílkovin, obsahuje taky nějaký tuk. Třeba z těch mléčných výrobků může mít trošku delší dobu trávení, trošku delší dobu bude sedět v žaludku. Nicméně šutr by z toho úplně neviděl, že vznikne. Každopádně samozřejmě, může se stát, že vám nebude dělat úplně dobře to, že si lehnete do postele s plným žaludkem. To potom určitě ten tvaroh na večer vhodný nebude. Nicméně, mohou být lidé, kterým nevadí si do postele lehnout s plným žaludkem, kterým to relativně dobře tráví i přes noc, protože to, že usneme, neznamená, že by se ten trávicí trakt úplně zastavil. Takže bych to uzavřel tím, že pokud vám to vyhovuje na večer, dejte si ho večer, pokud vám to nevyhovuje, tak se nedávejte. Tak a teďka jenom k tomu varfarinu. Já jsem to na začátku řekl jenom čistě kvůli ilustraci toho rozdílu mezi nutričním terapeutem a výživovým poradcem hodně narychlo. Samozřejmě, nejedná se o všechny léky na ředění krve, jedná se tady de facto výhradně o varfarin, nebo celkově o skupinu antagonistů vitaminu K. Ten lék funguje na tom principu, že vlastně nás jakoby blokuje účinnost vitaminu K v rámci kaskády, která vede ke srážení krve. Což potom může vést k tomu, že když se spolu s tím varfarinem přijímá vysoké množství zeleniny, obzvláště zelené listové zeleniny, která obsahuje vysoké množství vitaminu K, tak se může de facto jakoby vyrušit účinek toho léku, který by měl mít. Ten dřívější přístup byl ten, že se úplně zatrhla konzumace jakékoliv zeleniny. Dnešní přístup je ten, že se ve spolupráci s lékařem, který ty léky nasadil, a s nutričním terapeutem vytitruje nějaká dávka té zeleniny, která by tam následně měla být každý den zastoupená při daném dávkování toho léčiva. A tohle to byl jenom ten příklad, na kterém já jsem demonstroval, že tohle vám výživový poradce nebude schopen nějakým způsobem nastavit a možná potom dochází k situacím, kdy opravdu třeba s tou zeleninou tak přežene, nedejbo, že kdyby nějakému takovému člověku nasadil rol. Takže takhle, k těm omega-3 kyselinám, nejsem si vědom toho, že by tam byla úplná kontraindikace. Samozřejmě vysoký příjem omega-3 mastných kyselin může de facto trošku jakoby ten účinek varfarinu antagonizovat, že může působit trošku jakoby proti. Ale mělo působit jako omega-3 taky řídí tu krev. Aby to nebylo přes... Pardon, jo. On působí spolu s tím varfarinem, oba dva řídí krev. Nicméně, tady se bavíme o dávkách omega-3 mastných kyselin, které by pramenily případně z nějakého užívání doplňků stravy s velmi vysokým obsahem omega-3 mastných kyselin, ještě navíc s nějakým dávkováním, které by třeba přestřelovalo doporučenou denní dávku. Pak, že by to bylo příjem omega-3 mastných kyselin normálně ze stravy, čili takovýto klasický doporučení hrst ořechů denně plus k tomu nějaký dvě porce ryby za týden, tak by s tím neměl být nějaký problém větší. Tak doporučovaný je třeba 10 gramů na den omega-3. 6 až 10 pro muže, 3 až 6 pro ženy, řekněme. Je to už vysoká hranice, která by s tím varfarin nemohla být? Já si teda jenom myslím, že tady tohleto doporučení omega-3 8 až 10 gramů na den je docela moc, ne? No. To je určitě moc. Jestli můžu, jaký je podle vás správný poměr omega-3 k omega-6? Tak... Já mám pocit, že to je 5:1 omega 6 k omega 3. Takže kolik bychom tak co se doporučili? Jak je to asi, kolik je asi to dávkování omega? Tak jako takhle, poměr tuku nasycené vůči nenasyceným a nasycené, nenasycené vlastně ještě rozdělené na mononasycené, polynenasycené, se udává 1:1.4 k 0.6. Čili tím pádem, pokud bychom vzali... Prostě nasycené mastné kyseliny vůči mononenasyceným vůči polynenasyceným se udávají v poměru 1:1.4 k 0.6. Pakliže bychom vzali 0.6, řekněme z průměrného příjmu 70 gramů tuku za den, tak máme přibližně... matematika? Nemám tu popoločku. Počkat, kecám 0.6, to vlastně musím ještě vydělit třema, což je 70 gramů, takže jsme musím nějaký 23. 23 krát 0,6 máme vlastně doporučení plus minus nějakých 18, řekněme 17 gramů polynenasycených mastných kyselin. Pak, když jsme řekli 5:1 omega 6 omega 3, tak už jenom to by nevycházelo. Myslíte si, že je špatně udržovat ten poměr ještě nižší, třeba 1:1? Takhle, omega 6 mastných kyselin se podílejí vlastně na tvorbě
látek, které působí prozánětlivě, omega-3 na látek, které působí protizánětlivě. Tyhle látky je zapotřebí, aby byly nějakým způsobem vyrovnané. Pak, když bychom to přehnali, ať na tu nebo na tu stranu, tak ani jedno není úplně v pořádku. Tak jednak u jedné je takový cíl, kterým jsme se měli dostat, ne? Ten fyziologický poměr, který je normálně evidence-based, je 5:1, omega-6, omega-3. A když bych vzal, na čem se vyvinul jako lidský genom, na nějakých 200 gramů omega-3 za týden, takže 30 gramů denně, tak je to, tam to bylo třeba 4:1 pro ty omega-3. Jsme si jistí, že kde se vyvíjel genom, jste antropolog? No nejsem, ale jsem jako docela takový... Ne, jde mi jenom to, že prostě pokud bereme v úvahu, že se lidstvo třeba mohlo vyvíjet i ve vnitrozemí, tak nevím, jako jestli měli úplně přístup k těm. Tak ty omega-3 se vyskytují třeba i v grass-fed beef, jako ve hovězí, které je... Ne? To ano, jenže v hovězí se nepr, tak si může vytvářet sám. Že hovězí se může vytvářet sám omega-3, no. No tak jakože, těch omega-3 tam není úplně nějaký extra výrazný množství a jednak člověk jakoby postrádá enzymy, kterými by se mohl vytvořit. Takže na rozdíl od toho dobytka, které potom to kružilo má. Můžeme to rozebrat, já bych mě poslat třeba otázku. Já myslím, že bude super, když to necháme na potom. Bylo to úžasné a vyčerpávající, ale nechtěli bychom, aby jsme se všichni tady ztratili. Trávou krmeném dobytku. A v omega mastných kyselinách. Je pravda, že teď mě to tím pádem napadlo. My máme v laboratoři dvě flašky omega 6 a nějakých omega dalších tukových emulzí, že bych to vyzkoušel. Fajn. Tady ten blok bych asi ukončil a teď bychom se pokusili věnovat takovým moderním dietním směrům a celkově takovým výživovým doporučením. A začali bychom asi trošku z ostra. Věnovali bychom se na začátek tady tohoto bloku vegetariánství a veganství. Moje první otázka by byla, jaký je teda mezi tím rozdíl, jaký je rozdíl mezi vegetariánstvím a veganstvím pro jistotu, aby jsme si to zopakovali. A potom takový jako rozebrat, jestli to teda je zdravé, v případě, co nám to může přinést nebo vzít. Tak já myslím, že tady to nemusím nějak do hloubky rozebírat, jenom to rychle shrnout. Tak vegetariánství je vlastně strava, která vyřazuje konzumaci masa. Existují různé typy vegetariánství. Někteří vegetariáni jedí ryby, někteří dokonce jedí kuřecí, což v podstatě pak už není moc vegetarián, ale oni si tak někteří říkají. Někteří nejedí mléčné výrobky, ale jedí vejce, někteří zase nejedí vejce, jedí mléčné výrobky. Takže to pak jsou různé typy. Takový nejextrémnější typ vegetariána je vlastně vegan, který nejí ani mléčné výrobky, ani vejce, ani ty ryby. Takže co se týče nějaké vhodnosti nebo nevhodnosti, tak tam je samozřejmě to také individuální, protože některé osoby mají vyšší fyziologické nároky na některé živiny, třeba na železo, na vápník právě, nebo některé osoby zase jim to může pomoct, pokud jsou obézní, diabetici, nasadí vegetariánskou dietu, tak vyřadí třeba vepřové, které do té doby konzumovali ve velké míře, můžou zredukovat hmotnost a může jim to vlastně pomoct a to onemocnění se jim zlepší. Často se hovoří třeba o vhodnosti pro děti nebo pro těhotné ženy. Tak hlavně u těch dětí bych na to dala hodně velký pozor. Například ta vegetariánská dieta, tak tam se dá ještě vymyslet jídelníček, který tomu dítěti poskytne vlastně ty potřebné živiny, protože dejme tomu ve vejcích nebo v mléčných výrobcích, tak tam je vyšší množství toho vápníku a i železa. Ale co se týče toho veganství, tak tam u těch dětí to bývá problematické. Mívají pak nedostatek vápníku, bývají menšího vzrůstu, nedostatek železa. Takže tam pak se často setkávají vlastně odborníci, vlastně dětští lékaři s problémy u těch dětí. Další věc je, že to dítě nemá tak velký žaludek, aby bylo schopné tolik stravy přijmout, aby pokrylo i své čistě energetické potřeby jenom tou veganskou stravou. Ta veganská strava obsahuje hodně zeleniny, hodně vlákniny. A zase, jak jsme si už říkali, tak vláknina může snižovat vstřebatelnost některých živin. Je to právě ty dvě nejproblematičtější, jsou vápník a železo. A přesně tyto dvě živiny se váží v kombinaci
svlákninou do nevyužitelných fitátů. Takže toho železa třeba se tam může se zdát, že ho je tam dostatek z těch rostlinných zdrojů, ale je vlastně navázáno do nevyužitelných látek. Tím pádem to dítě může trpět právě těmi nedostatky. Co se týče těhotných žen, tak tam taky vegankám bych opravdu doporučila buď ty živiny prostě doplňovat opravdu poctivě vlastně potravinovými doplňky, pokud nejsou ochotné zařadit aspoň ty mléčné výrobky a aspoň ty vejce. To samé platí pro kojící ženy, protože nějaké zásobení vitamíny se promítá i do toho mateřského mléka. A to mateřské mléko pak může být deficitní na některé živiny. Další problematickou látkou může být vitamin D. U malých dětí se tento vitamin suplementuje, ale často právě matky své děti chrání před sluncem a jak možná víme, tak sluneční záření nám pomáhá tvořit vitamin D v kůži. Takže pokud to dítě ještě chrání vlastně před sluncem, tak to dítě pak může trpět nedostatkem vitamínu D, který je jinak obsažený třeba v rybách nebo v masu. Já bych se možná zeptala v okamžiku, kdybych se teda vydala cestou té veganské diety, ať už z jakéhokoliv důvodu, ať už by to bylo přesvědčení, anebo z nějakých výživových důvodů, tak co je to, co mi v té stravě může chybět, respektive co je to, na co bych si měla nejvíc dávat pozor a kde ty zdroje hledat jindy? Tak vlastně jediná živina, která v té veganské stravě opravdu není a nikdy nebude, tak je vitamin B12. Ten je opravdu potřeba suplementovat, brát tabletky, anebo chodit na takové vlastně injekce k doktorovi a to je jediná možnost, jak vegan může doplnit vitamin B12. Jiná prostě neexistuje a tečka. Další živiny, které mohou být problematické, tak to je železo a vápník. Právě vápník kvůli vyřazení mléčných výrobků, železo třeba kvůli vyřazení hovězího masa nebo vnitřností, třeba v játrech je velké množství. To může být problém třeba u sportovců. Další živiny můžou být právě ten vitamin D a to by asi co se týče bílkovin, to je další často probíraná záležitost. Tak dospělý člověk je schopný z vegetariánské i z veganské stravy, pokud si opravdu pohlídá, což teda bych tady podtrhla, protože spousta lidí tak ty výrobky jenom čistě vyřadí, ale už je nenahradí. Takže je opravdu potřeba si to pohlídat, ideálně skonzultovat se svým nutričním terapeutem. Ale pokud si to ten dospělý člověk pohlídá, tak těch bílkovin i všech aminokyselin může mít dostatek. Problém je právě u dětí, které mají zvýšené nároky na některé živiny. A veganská dieta obsahuje nižší množství lysinu a metioninu, což jsou bílkoviny, které jsou deficitní jedna v luštěninách, jedna v obilovinách. A třeba metionin je důležitý pro správný vývoj mozku a pro ty děti je opravdu potřebný. Takže tam i z toho důvodu je to veganství pro děti nevhodné. A kde teda jako vegan budu hledat vápník? Třeba v obohacených rostlinných mléka nebo nápojích. Super, to je myslím krásně zhrnuto. Máme k tomu veganství a vegetariánství nějaký doplňující dotaz? Já si můžu, tak k těm omega-3 mastným kyselinám. Co si myslíte o kyselině alfa-linolenové, ALA, jako omega-3 mastné kyseliny? Takže je to vhodný zdroj omega-3. Takže kyselina alfa-linolenová jako vhodný zdroj omega-3. Tak tato kyselina je obsažena právě v rostlinných olejích, takže je to právě zdroj, který je obsažený ve velké míře ve veganském jídelníčku, ve vegetariánském, protože právě v ořechách, v rostlinných olejích je jí dostatek. Každopádně třeba právě těhotné ženy mají zvýšené nároky na EPA a DHA, což jsou vlastně další omega-3 mastné kyseliny, které jsou obsaženy v podstatě jenom v rybách. Samozřejmě kolem sebe znám spoustu žen, které byly těhotné a nejedly ryby a taky jako mají zdravé děti, takže ale ta potřeba je tam opravdu ta potřeba je tam zvýšená a pro vegana je vlastně jediná možnost, jak tyto kyseliny doplnit, je z oleje z mořských řas. A tento olej jsem ještě nikdy neviděla prodávat. Zkoumá se to a snad v budoucnu bude, ale zatím není. Ano? Ano, takže souvislost vegetariánství, veganství a neplodnosti u žen? Tak jak jsem říkala, pokud ta žena si nenahradí
ty potřebné živiny a je třeba dlouhodobě už veganka a opravdu si to nehlídá, tak může mít samozřejmě deficit některé živiny, která pak může vést k neplodnosti. Neplodnost je samozřejmě strašně komplexní záležitost a nemůžu tedy říct, že veganství vede k neplodnosti nebo veganství nevede k neplodnosti, ale může se tím ta žena způsobit nějaký nedostatek, který tu neplodnost může v podstatě podpořit. Super. Mhm. Mě by zajímal váš názor na soju, protože člověk se často čte, že tam je vysoký obsah fytoestrogenů a že to je prostě geneticky modifikovaný a tak dále. Jak to teda vlastně je? Takže jenom abych to zopakovala, soja, její případný obsah nebo nežádoucí obsah fytoestrogenů a geneticky modifikovaná soja. Tak soja. Soja u veganů, vegetariánů víceméně může mít svoje místo. Samozřejmě není úplně záhodno zase jakoby mít soju na snídani, mělo být na večeři 7krát denně, 7krát týdně. Ten obsah těch fytoestrogenů, mluví se o něm, je každopádně zkoumán, momentálně ještě se nedá úplně definitivně říct, tady tohle je opravdu špatně. Z tohle z toho důvodu se možná moc nedoporučuje třeba s ní experimentovat ve větších množstvích u dětí. Naopak třeba u žen v klimakteriu nebo po klimakteriu může mít naopak vlastně jako pozitivní účinky tady v tomhle prostě. Co se týká genetické modifikace, to je téma samo o sobě. Za to by se tady někdo, kdo se jakoby cíleně vyhýbá GMO? Geneticky modifikované organismy, tam jde o to, že vlastně GMO jsou lidé jakoby v úzovkách rychlejší šlechtění. Nejsem tady o toho, abych mluvil o dopadech na životní prostředí, na to nemám odbornost a nejsem schopen to posoudit. Nicméně z hlediska výživy jde o to, že denně my jako lidé konzumujeme ať už v rostlinách nebo v živočišných produktech spoustu nukleových kyselin, což jsou vlastně látky, které udržují genetickou informaci buňka. Ty se sestávají z jednotlivých drobočkých částeček, na které jsou následně štěpeny. Ty drobočké částečky jsou následně ještě dále štěpeny, zužitkují se převážně energii, nebudou pryč. To, že je nějaká rostlina geneticky modifikovaná, znamená, že se třeba do této informace vloží zase jakoby několik ještě těch částeček, které zajistí, řekněme, třeba produkci nějakého proteinu, který zajistí ochranu proti nějakému škůdci. Nicméně enzymy, které potom vlastně ve střevech jakoby tu genetickou informaci tráví, naprosto neřeší to, jestli v roce 2017 pšenice obsahuje, no soja obsahuje tento gen nebo ne. Je to prostě rozštěpí a pošlou to dál. Takže, že by se nám nějaký kus genetické informace dostal do těla a ještě se zapsal do DNA, to si myslím, že opravdu nehrozí. Tak já jenom pro službu záznamu zopakuju, že teda, co se týče té stravitelnosti, té GMO soji. Přiznám se, že k tomu konkrétní údaje mám. Hypoteticky je možné, že například tam vznikne nějaký protein, který bude mít nějaký úsek, který je hůře štěpitelný. Mohou to být hůře štěpitelné, třeba úseky, které obsahují více prolinu, více glutaminu řetězeného za sebou. Ale takhle vám to teďka tady z fleku neřeknu. Přikláněl bych se spíše k tomu, že nejspíš ne. Ale každopádně, pokud bylo potřeba to konkrétně zodpovědět, dalo by se dohledat. Super, děkuji za dotazy. Měli bychom se trošku posunout, tu nejsme až do půlnoci. Vrhneme se na další úžasné téma a to jsou detoxikační diety. Jsem rád, že jste se najednou začali tak pochychtávat. Chtěl bych se zeptat, jaký je vlastně mechanismus toho, jak je prezentováno, jak detoxikační diety fungují a jak jako ve skutečnosti fungují a co to vlastně je? Tak to se ptáš jako velice správně a já ti řeknu, že jako nevím, protože to je asi docela ten problém. Prvně bychom si jako mohli říct, co to vlastně ta detoxikace jako je. Detoxikace je termín, který se používá ve farmakologii nebo ve toxikologii a značí nám to, že se nějaká látka nějakým způsobem dostává z těla ven. Ty musíš znát konkrétní látku a konkrétní mechanismus, jakým tu látku z toho těla vypravíš ven. To je detoxikace termín.
No a potom si takhle jako vezmeme detoxikační kůru, očistnou dietu nebo něco takového, ale tam si jako dobíme, že se touhletou dietou nebo touhletou kůrou se dostanou všechny škodlivé látky, všechny toxiny z vašeho těla. Ale nikdo ti jako neřekne, jakým mechanismem a jakou konkrétní látku jako z toho těla chceš dostávat. A to je jako ten háček. A u žádné takovéhle diety nebo očisty zatím vědci nebo prostě žádná studie neprokázala ten konkrétní mechanismus. Jo? A ještě by bylo jako fajn dodat, že vlastně to tělo má v sobě jako po určitý čas spoustu jako toxinů. Teď si jako doufám, že tady někomu nešedivý vlasy, ale funguje to jako tak, asi, že máme nějaké endotoxiny, to znamená toxiny, které si tělo svým metabolismem vytváří je prostě samo, a nebo exotoxiny, které přijímá jako zvenku a může je přijímat třeba trávicím traktem nebo plícema, nebo je může třeba pít jako kůží a dalšíma sliznicema, ale jako tělo asi úplně není blbý, jak už jsme se tady jednou dozvěděli. A ono má jako rádo svoji určitou homeostázu, to znamená, že nemá rádo žádné výkyvy. A kdyby se jakákoliv toxická látka zdržovala v tom těle po delší čas, než je jako nezbytně nutný, tak by okamžitě ta homeostáza šla prostě pryč. A viděli bychom to krásně třeba na pH krvi, který je normálně 7,34 až 7,36. A jenom tady tohleto úzký rozmezí, takhle prostě ten člověk jako celou dobu funguje. A jakmile je tady v tom nějaký jako výkyv, tak končíte jako hned na jibce. A co jsem to chtěla říct? K těm endotoxinům. Ty toxiny, co jsou jako u vás v těle, tak tím je třeba jako amoniak, který vzniká z metabolismu dusíkatých látek, z metabolismu vlastně proteinů. A ten amoniak je v těle úplně strašně krátkou dobu a hnedko je přeměněn do močoviny a vyčuráte ho prostě jako ven. Ty exotoxiny, které přijmete, tak to je třeba alkohol. Etanol vaše játra přemění na acetaldehyd, který je ještě víc toxičtější pro to tělo než etanol, a smykem se prostě z něj stane acetoctová kyselina, která už je tělem nějakým způsobem zpracovatelná a jde do citrátového cyklu a na oxidaci mastných kyselin a takovéhle jako věci. Takže prostě to tělo se z toho jako toxinu okamžitě snaží jako udělat nějakou látku, kterou už je schopný z toho těla vyloučit ven. A tohle vám prostě nějaká detoxikační kůra nebo jarní očista nezajistí. Vy máte játra, vy máte plíce, vy máte ledviny, který vám tu detoxikaci dělají 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. A pokud to tyhle ty orgány nezvládají, tak končíte v nemocnici. No jo, jenomže co já, když já si koupím prostě takový nějaký detoxikační čaj, a budu pít 3 dny ten detoxikační čaj a nejenom, že se budu cítit líp, ale dokonce třeba zhubnu 2 kila, tak ať mě pak nikdo neříká, že to nefunguje. No ale jako, co je tvým cílem? Je tvým cílem zhubnout a nebo se teda jako detoxikovat od těch strašně škodlivých látek? Já jenom nevím, jestli je úplně ve známost, co tady ty čaje většinou obsahují, většinou to bývají močopudné záležitosti, že? Takže člověk se prostě tak jako hezky pročůrá. A pročistí od zbytečné vody a za týden to má zpátky. No, to já jenom jsem chtěla trošku do té praxe, aby to potom člověk dokázal představit. Naopak třeba tady tohle to může ještě víc uškodit lidem, kteří mají nějaké onemocnění a 3 dny nebo 5 dní nebo týden vydrželi nějakou takovouhle jako drastickou dietu, bychom si říkali, že by byly třeba jenom ten čaj. Nebo zeleninový šťávy. Nebo zeleninovou šťávu, která může interagovat potom dál třeba s lékama, který oni užívají. Je, jenom mě to připomněly právě ty detoxikační čaje. Mně přijde, že detox hodně lidí vnímá jako právě očistu střev. Já úplně jako nerozumím tomu, proč ty střeva by měly nějak extra čistý. Respektive tam samozřejmě jsou bakterie, ale ty bakterie tam mají nějakou svoji funkci, udržují tu střevní mikroflóru a my je tam potřebujeme. A no, úplný extrémy přijdou třeba lidé, kteří pravidelně chodí na nějaké klistýry,
a podobně. Díky bohu někdo už vymyslel transplantaci stolice, čím tam ty bakterie dostane zpátky, ale úplně nevím, jestli bych to chtěla teda absolvovat. A potom by se dalo říct, že takovým výborným detoxem je třeba střevní chřipka, kdybychom na tím přemýšleli. To je krásné. Já doufám, že si to poslechne někdo z firmy vyrábějící spoustu detoxů. Určitě, dotaz? Já bych měl dotaz, že dáte třeba nějakou hladovku, třeba jeden den, dva dny, tři dny, jestli to třeba pomáhá na ty střevní potíže, nebo jestli to vůbec pomáhá, jestli to je vůbec doporučovaný, nebo není. Takže benefity hladovky, jedno, dvou, tří denní. Tak já si myslím, že strašně záleží na tom vašem běžném jídelníčku a na tom, jak se jako stravujete, co je váš jako normální příjem stravy. A taky jako záleží, co je vaším jako cílem. A pokud jste zdraví. Pokud jste zdraví a jít tak nějak jako normálně a občas jako ustřelíte typu nějaký jako mekáč, řízek, svíčková a tak, tak asi jo, můžete si dát jednodenní hladovku, ale nevidím pro to jako úplně jako důvod. A kdybyste byl jako nemocný, tak tady to bych vám asi nedoporučila. Ještě bych chtěla asi možná dodat, že ty detoxikační diety by byly asi fajn v tom, kdybyste měli nějakého pacienta nebo klienta, který by byl, řekněme, trochu jako senzitivnější a potřeboval by nějakou podpůrnou berličku, tak byste mu to mohli jako ne doporučit, ale kdyby on s ním přišel, že jako tady to teď vyzkoušíme tři dny a za ty tři dny už prostě najedu na nějakou zdravou stravu, tak proč ne? Ale podotýkám u zdravého člověka, ne u nemocného. Jenom bych k tomu dodal, že pak, když byste opravdu třeba během nějaké té jedno dvoudenní hladovky pocitoval třeba úlevu od nějakých střevních symptomů, tak by bylo i na místě se trošku zamyslet nad tím, jestli teda v tom mým běžným jídelníčku není nějaká potravina, která by ten diskomfort mohla způsobovat, a zda tam v tom běžném jídelníčku není třeba nějaká, řekněme, alergická reakce, nebo nějaká laktózová intolerance, nebo něco takového. Pokud tam byly opravdu nějaké symptomy, které by při té hladovce najednou ustoupily. Tak, jestli nejsou potom, je tam ještě jeden dotaz, tak ještě jeden. Takže teď byla otázka na kyselinotvorné potraviny a další živiny. Překyselení organismu, ano, je to tu. Tak tohle je taky takové často diskutované téma a často se setkávám třeba s tím, že potraviny jsou rozdělené na zásadité a kyselé. Tak já jsem si koukala, které potraviny jsou zásadité a je to žraločí, maso a zkažené vejce. Ostatní jsou kyselé anebo neutrální. Co se týče kyselinotvorných a zásadotvorných potravin, tak jako takové v podstatě existují v teorii makrobiotiky. Každopádně ten pufrovací systém vašeho těla, který vyrovnává pH, je tak strašně účinný a prostě funkční, že žádný výkyv pH nedovolí, protože okamžitě, jakmile by se změnilo pH například krve, tak byste zase skončili v nemocnici. Super. Tak, teď jsme se bavili o hladovkách a dalších tady nějakých výživových trendech a tím pádem bych tak plynule přešel k paleu. Já vždycky tak jako řeknu nějaký slovo a co teď. Takže se ještě jednou bych, jestli byste nám mohli říct, co to vlastně paleo je, na jakým principu funguje a jestli to teda má význam. Tak já bych možná řekla něco o té úvodní myšlence, nebo z čeho vůbec to paleo vychází. Paleo vychází z toho, že člověk nějaké 2,5 milionu let zpátky, v době paleolitu, byl lovec a sběrač. Takže lovil zvířata a sbíral bobule. A ten čas, než přišla neolitická revoluce a neolit, to bylo nějakých 10 až 15 tisíc let zpátky. A od té doby teda jako člověk přišel na to zemědělství, začal pěstovat nějaké obiloviny, které mu zajistily nějaký relativní stálý přísun potravy. A začaly se objevovat nějaké jako chronické onemocnění a vysoce technologicky zpracované potraviny, které našemu organismu nedělají dobře, protože náš organismus a náš genom si za tak
krátký čas nestihl zvyknout na to technologicky zpracovanou stravu. Takže co jí lidi v paleo dietě, jedí převážně maso, ryby, ořechy, semena, zeleninu a ovoce a nejí mléko, mléčné výrobky, obiloviny a všechny výrobky z nich, nějak vysoce technologicky zpracované potraviny a ani nejí cukr a cukr, přidaný cukr. No. A tímhle tím chcou docílit tyhleti lidi. Asi chtějí být nejspíš zdraví, převážně valná většina z nich. Což ano, při dobré skladbě tuků, které oni přijímají, určitě mohou být. A ještě taky třeba někteří jako mohou zhubnout. Což jako když nemají jako úplně dostatek sacharidů, nebo mají snížené sacharidy a zase by si tam dali ty správné tuky, ne to je sádlo. Tak ano, určitě jako zhubnou. No a teď jako kde je ten háček, že jo? No, já bych ho viděla možná v tom, že rozdíl mezi paleolitickýma potravinama a dnešníma potravinama je velice jako značný, protože dřív jakékoliv bobule nebo ovoce nebo i zelenina vypadaly prostě úplně jinak, jo? Představte si jako mrkev, oranžový prostě kořen, ale v době paleolitu nejspíš to bylo jenom splet nějakých kořínků. Jabko nebylo jabko, ale byla to nějaká malá bobulka. Takže pokud by lidi chtěli jako fakt jíst jako paleodietu, tak by si museli vzít asi nějaký stroj času, odskočit si do paleolitu a vrátit se tam si to nabrat všechno a vrátit se s tím zpátky. Takže tady tohle to vnímám jako, že takovou nevyřešenou jako otázku. A druhá věc je, že které výživové doporučení vám říká, že máte jíst mafinky, kukisky, řízek a takovýhle věci prostě jako každý den a ve velkém množství. No já si myslím asi, že žádný. A že se to většinou zakládá na tom, že máte jíst jakože obiloviny, rýži, brambory, ale v co nejméně technologicky zpracovaném stavu, takže si prostě jako nemáte dát americký brambory, ale třeba jenom vařený brambory. A že stejný zdravotní benefit může mít i ta normální, obyčejná, vyvážená strava. Ještě bych se zeptal, taková jedna otázka k tomu. Zrovna paleodieta je hrozně oblíbená u sportovců. Má to pro ně nějaký benefit, nebo proč to teda ty sportovci tak propagují? Že to je zrovna skupina sportovců, taková jako typicky. Co bys tomu řekla? No, já se nad tím taky jako trošku pozastavuju. Ono to možná souvisí s nějakou low carb dietou, že omezujete přívod sacharidů, který úplně v té paleodietě nejsou jako nějak vysoké, ale to znamená, že některé tam jako jsou. A sportovci to asi převážně berou, protože se potom cítí jako být víc fresh a údajně mají větší výkonnost. Ale možná tu výkonnost jako po určitý čas jako větší mají, ale stejně určitě, kdyby potřebovali jet na nějakou jakože vysokou intenzitu nebo dosprintovat dokonce, kdyby jako pořádně vytasit tu energii, tak by jeli na anaerobní glykolýzu a to je potřeba jako brát z toho glykogenu, který by vlastně v těch svalech nebyl, protože ten by tam byl z těch sacharidů. A tady si tak já bych jenom dodala, já jsem se právě na tady to nedávno koukala. Není to určitě vhodné pro všechny sportovce, protože sportovci jsou rozdělení třeba na vytrvalostní sportovce, na silové sportovce a podobně, na takové ty krásné sportovce, co dělají třeba gymnastiku. A já nevím, jak se tomu říká úplně teďka. No, krásný sportovec. No a zkoumalo se právě, zda sportovci, kteří se stravují low carb, což je v podstatě není, je to trošičku něco jiného, nerovná se to úplně, ale s čím se to překrývá, tak se zkoumalo, zda budou mít lepší výkon než sportovci, kteří se řídili vlastně oficiálními doporučeními pro sportovní výživu. A ten výkon lepší neměli. Měli ho buď stejný, anebo zhoršený. To, že ho měli stejný, tak to beru jako vlastně pozitivní záležitost. Každopádně tady tou dietou si někteří jedinci mohou přivodit i určité zdravotní komplikace a opravdu to není pro každého a není to žádná univerzální dieta.
To je jenom krátce mimo ten sport v paleu, jenom mě přijde taková, jako takový zásadní problém. Já nevím, jestli úplně jde porovnávat třeba procentuální výskyt nějakých civilizačních onemocnění u nás, když se dožíváme nějakých 80-90 let a u lidí v paleolitu, kteří dřív umřeli než... Jo, já bych možná jenom podotkla, aby jsme to tak jakože nehanili vyloženě, že ono, když člověk se začne trošku soustředit a přemýšlet vůbec na to, nad tím, o čem jí, nad tím, co jí a co si na ten talíř nechystá, a když najednou je to o té zelenině a je to o nějakém tom vhodnějším mase, tak vlastně sice paleo nemá úplně nějakou svoji logickou myšlenku, ale v okamžiku, když člověk se trošku zamyslí vlastně, co si na ten talíř strká, tak vždycky to bude mít nějaký benefit, jestli se na tom shodne. A to bych řekla, že je přesně takový ten problém, když člověk, který se rozhodne něco udělat se svým stravováním, který se cítí, že by mohl něco vylepšit, že by chtěl třeba něco schodit, tak když jde na internet a snaží se vygooglit, co má teda dělat, tak problém je, že první, k čemu se dostane, jsou právě tady ty extrémní diety, které úplně překopou jeho stravování a on se právě nedostane většinou k tomu, aby třeba lehce upravil ten jídelníček, vyřadil ty sladkosti, nebo je aspoň zredukoval, nebo se trochu zamyslel nad takovými těmi jednoduchými malými kroky, které může udělat a kterými ten jídelníček může vylepšit, ale rovnou přejde k nějakému extrému, protože internet mu tvrdí, že to je správné. Super. Takže nějaký dotazy, ať už k tomu paleu, anebo třeba obecně, tak k těm dietám a k těm výživovým doporučením a co je vlastně ta zdravá strava. Má k tomu někdo nějakou ještě otázku? Tak. Zkus, prosím, snad tě uslyšíme. Mohl bych se jenom zeptat, jaký je teda nutriční rozdíl mezi vařenou a pečenou bramborou? Takže jaký je rozdíl mezi vařenou a pečenou bramborou? Já jsem to spíš asi myslela tak, že když je třeba ta brambora smažená, tak tam přidáš jako spoustu tuku a ten by jako pro tebe nemusel být jako úplně mít takový benefity, jako když máš obyčejnou vařenou bramboru. Každopádně rozdíl mezi vařenou a syrovou bramborou je ve stravitelnosti škrobu. U syrové je nestravitelný, takže to je v podstatě vlákněná. Tím, že se uvaří, tak se stane stravitelný. Tak, to jsme měli ještě rozšíření typu brambor. Ano? Jenom, že u té Ameriky je víc vitamínu C, to je mi u granole. Ano, u amerických brambor je víc vitamínu C, jako z toho oleje? Ne, díky rychlejšímu zpracování se ho zachovalo. Víc se zachová vitaminu C díky rychlejšímu... To je pravda. To je benefit friťáku, který mě v životě nenapadl. Ale já myslím, že kdyby jsme měli nějaký srovnání risk to benefit, tak si asi třeba ten vitamin C radši dám jako z nějakého rybízu nebo z červený papriky, než ze smažený bramborky. Ale aby jsme byli exaktní. Dobře, ještě nějaká otázka k tomu? Nebo nejenom k tomu? Ano? Je pozorší pohled na množství přijatých bílkovin, který pro člověka prospěšné a které už je extrémně třeba množství? Nerozumím úplně té otázce, jakože jestli není při paleu extrémní příjem bílkovin? Tak, jo. Tak to se přiznám, že úplně nevím. Protože jsem paleo dietu úplně nikdy jako nepropočítávala. A... Takže to ti nepovím. Ale myslím si, že i tak pro tělo v jedné porci je stravitelných okolo 30 gramů bílkovin a víc jich jako nemá cenu dávat. Takže já si myslím, že ten nadbytek, co už by tam byl, tak to tělo si sám ani nevstřebalo. Já jsem se teda ještě nesetkala s tím, že by někdo, kdo drží paleo dietu, řešil, že má nadbytek bílkovin, protože když by to řešil, tak tu dietu překope a nebude jíst paleo. Každopádně často právě, co jsem teda koukala na nějaké příklady, tak tam bylo minimum, co jsem viděla, 20% bílkovin, což pro člověka je ve většině případů hodně. Ještě tady byly určitě nějaké ruce nahoru? Ano. Já si můžu k té bramboře, tak tam je rozdíl, když je v troubě, tak když potom sníte, tak tam je vyšší glykemický index. Takže je lepší třeba pro doplnění glykogenu po sportu. Jako takhle. Samozřejmě souhlasím, tady pan jenom zmiňoval, že pokud brambora je pečená v troubě, tak má vyšší glykemický index a je hodnější po sportu, což souhlasí. Jo, ještě jsem se chtěl zeptat na high fat low carb, tak ten low carb třeba jako terapeutická dieta pro Alzheimera nebo epilepsii, popřípadě rakovinu,
jestli jste se s tím někdy setkali. Takže low carb diety jako terapeutický prostředek? Tam se mluví vlastně až přímo o ketogenní dietě. Ketogenní dieta se užívá u farmakorezistentní epilepsie, čili u dětí, které vlastně nereagují na léčbu antiepileptiky. Prosím. A dospělí. Jo, taky. S tím, že nějaké výsledky tam pozorované jsou, samozřejmě záleží na tom, jak je ta dieta nastavená, nicméně samozřejmě zase není to 100%. Jsou děti, které na to zareagují a je to potom bez problému, jsou děti, které na to nezareagují. Co se týká onkologických onemocnění, vím, že třeba tohle to řešili doktoři z IHOKu z zemato-onkologie z fakultní nemocnice v Brně. A tam ketogenní dieta se neukázala, že by měla nějaký extrémní přínos. Tam to většinou hraje na stranu té teorie, že nádor se živí glukózou. Nicméně jednak tělo má vlastně principy, jak si tu glukózu vytvořit samo, protože nutně nějakou potřebuje. A navíc není to úplně tak, že by veškerá přijatá glukóza byla spotřebována nádorem. Takže ta ketogenní dieta se neukázala být nějak extra účinná. Určitě by těch zajímavých dotazů bylo ještě spousta, ale čas nás trošku tlačí. Takže mě by hlavně zajímala taková klíčová informace, kdybyste nám mohli každý tak jako shrnout, co si myslíte, že by si odsud člověk měl odníst tady z té besedy, nebo co tak jako pro jeho každodenní život se té zdravé výživy týče, nějakou takovou take-home message, krátkou, stručnou, vystížnou. Tak v prvé řadě už jak nadpis udává pravda o výživě, tak bych vám kladla, nebo ráda bych vám kladla na srdce, aby nějakou zprávu, co se dovíte ohledně výživy, co je zdravé, co není zdravé, abyste se trošku pídili potom, z jakého to je zdroje a odkud ten člověk čerpal a nenechali se tím jako úplně hned zblbnout, ale trošku se třeba pobavili s tím s někým jiným, slyšeli jeho názor, pak třeba další názor a řekli si, aha, tak já si z toho udělám teda jako svůj názor. A po případě zkontroluji, z jakého odborného zdroje to bylo. Tak já bych hlavně ráda zdůraznila, že potraviny nelze dělit na zdravé a nezdravé, stejně jako různé styly stravování nelze dělit na zdravé a nezdravé. A je potřeba se vždycky zabývat tím, jaký má ten konkrétní člověk potřeby, jaké má cíle, jaké má chutě, jaké má preference, co mu dělá osobně dobře. Protože i co se týče nějakých gastrointestinálních onemocnění, střevního diskomfortu a takhle, tak tam je tak strašně moc věcí, které třeba mohou konkrétnímu člověku dělat potíže, že každý si to musí opravdu vyzkoušet sám, co mu vyhovuje. Já už asi nemám co dodat. Já si myslím, že všechno hlavní bylo teď řečeno. Jenom bych řekla, že pokud máte opravdu nějaké potíže spojené se stravováním, tak bych jako první navštívila asi lékaře a ujistila se, že to není něco třeba vážného. Tak já k tomu jenom dodám to, že v rámci výživy, a nejenom v rámci výživy, ale v rámci veškerých jiných témat je zapotřebí vždycky trošku být obezřetný v případě, že přijde nějaká senzace. Vzhledem k tomu, že se potom časem ukáže, že ta senzace stejně úplně pravdivá není a že státní instituce, které nějakým způsobem pracují s těmi evidence-based věcmi, nemají úplně důvod vás vést nějakým doporučením, která by nebyla pravdivá, nebyla podložená. A potřebovali bychom na internetu, na nějakém nejmenovaném blogu nacházet ty zaručené pravdy, které nám prostě všichni dají. Super. Tak já děkuji všem čtyřem diskutujícím a jako nakonec správné každé besedy by měl být diskuzní kroužek. Máte nějaké dotazy, které se týkají ať už klidně brambor, olejů, detoxikačních čajů, rýží, tvarohů, kamenů a další, který byste se chtěli zeptat. Máme na to ještě teď tak 10 minutek a budeme se snažit, diskutující se budou snažit odpovědět na vaše všetečné dotázky. Tak já, když tam poprosím, když jsem se tam hlásila. Dobře, takže dotaz, otázka byla na to, jestli se můžou, nebo respektive jaký je názor na to, kombinovat na jednom talíři cukry, sacharidy a bílkoviny.
jestli má dort po jídle nějaký vliv na zpracování a trávení těch dalších živin, které ty jsme zemřeli. Tak, pokud se bude samozřejmě jednat o dort s máslovým krémem, může vám být po něm těžko. To neříkám, že ne. Nicméně pokud jste narážela spíš na principy dělené stravy, což tenhle ten princip není úplně dokázán, že by na tom něco bylo. Na trávení každé té živiny máme vlastně specifickou enzymatickou výbavu. Jeden enzym se stará o sacharidy, jeden enzym se stará o bílkoviny. Není to tak, že byste tím třeba to trávení nějak přehltila nebo takhle. V tom žaludku to prostě zůstane tak dlouho, dokud, když to teďka řeknu úplně primitivně, dokud ten žaludek není jistý, že to můžu pustit dál. Samozřejmě, pokud byste sama na sobě vypozorovala, že vám to nějakým způsobem dělá špatně a že vám je líp, když třeba si dáte jenom to maso s tou zeleninou a potom si sacharidy doženete jinde, proti tomu nemůžu nic říct, pokud vám to takhle funguje, pořádku. Ale že by to bylo paušální doporučení, že prostě sacharidy se nesmí kombinovat s bílkovinami, tak s tím důvodem, co jsem říkal, ne. Super, děkuji za dotaz i za komentář. K tomu je nějaký další tady byla stačná, ano. Takže třeba byly hodně propagované takové ty keramické nože. Z toho důvodu, že ty klasické kuchyňské nože odničí vitamíny C, takže hlavně na krajené ovoce byl jako doporučené používat nějaké keramické nože. Je to teda pravda nebo? Jo, takže abych zopakoval dotaz, tak co je pravdy na tom, že normální kovové nože ničí vitamíny a jestli keramický to zvládnou líp? Tak samozřejmě nějaká reakce při tom zpracování je a už když si rozkrojíte jabko jakýmkoliv nožem, tak ty vitamíny začnou třeba reagovat se světlem. Takže v podstatě vy byste si třeba tím nožem to jabko musela úplně jako rozdrtit na kašičku, což většina lidí nedělá. Může být? Nebo ještě nějaký víc rozhled? Jo, super. Tak, další dotazy. Fajn, les rukou, tak odkud mám jít, tak slečna, co tam... No. Já bych se chtěla zeptat na váš názor ohledně zdravé výživy a například nemoci jako duševní, třeba úzkostné poruchy a takové stavy. Jestli to nějak s tím prostě se jde ruku v ruce, jako ovlivňuje se to a tak. Jo, takže dotaz byl na to, jestli nějaké ovlivnění duševních nemocí a zdravého životního stylu a hlavně výživy, jestli je tam nějaká spojitost. Tak na tady tohle téma měl nedávno nádhernou přednášku pan doktor Honzák, psychiatr vlastně z IKEMu. Momentálně se tam uvažuje, nějaký živý výživa mohla mít vlastně jakoby vliv na psychiatrická onemocnění skrze třeba mikrobiotu. S tím, že mikrobiota vlastně může třeba produkovat látky, které následně působí jako přenašeče nervových vzruchů, čímž by třeba mohly ovlivňovat právě průběh nějakých psychiatrických onemocnění. Následně, co je třeba ještě prokázáno u Alzheimerovy choroby, tak je to, že tam dochází k nějaké alteraci metabolismu, tam se ještě přesně neví jaké, která následně navyšuje celkem dost vlastně jako obrat bazálního metabolismu. Čili tam potom jde třeba o to ty lidi prostě živit vším možným, jenom aby se do nich nějaká energie nacpala. Čili tam taky je vlastně potom ještě jako vliv výživy na psychiatrické onemocnění. Ale jak říkám, ten vliv jako třeba u úzkostí, depresí a podobně, ten je momentálně předmětem zkoumání a nedá se ještě říct nějaký jako konkrétní závěr, který by z toho nějak bylo. Super. Já jenom v rychlosti doplním, co je to mikrobiota, kdyby nám to někdo netušil. Mikrobiota je mikrobiální osídlení organismu, v našem případě je to teda člověka. Takže jsem to správně. Super. Tak ještě nějaký dva dotázky. No, povídejte. Dobře, názor na smoothies. A co to je vlastně? A co to vlastně je? Tak smoothie je v podstatě ovocný koktejl, do kterého si rozmixujete velké množství ovoce. A i ovoce obsahuje cukr. A pokud ještě ho rozmixujete, tak ten cukr se mnohem rychleji dostane jako živina do krve. A představte si, kolik tak ovoce musíte dát třeba na půl litr smoothie, takového toho velkého, tak je to opravdu hodně velké množství ovoce a nikomu bych nedoporučovala takhle velké množství ovoce konzumovat naraz. Tím, že je to ještě v té tekuté formě, že to vypijete to třeba během 5 minut nebo klidně ještě rychleji, tím se to opravdu hodně rychle dostane do oběhu a nedoporučuju. A co zelenina? Tak u zeleniny se samozřejmě taky naruší pak ta vláknina a je to také mnohem rychlejší. Je to samozřejmě lepší dát si
se zeleninou než s tím ovocem, ale spíš bych doporučovala takovéhle věci zařazovat výjimečně anebo v kombinaci s nějakým jiným jídlem. Já bych k tomu ještě dodala, že je možná důležité, jestli to děláte jako fakt jako na koktejl a smícháte si to jako s vodou anebo s mlékem, protože to mléko vám tam přidá další energetickou hodnotu, ale přidávám tam i třeba jako ty proteiny, takže se to tráví zase trošku jako díl. A určitě je rozumné jako to množství, když si dá jako smoothie někdo jednou, dvakrát do týdne, proč ne, ale kdyby ho někdo měl mít dopoledne a odpoledne, že jako nestíhá nic jiného svačit, tak tam už by byl asi trošku problém. A tak zase na druhou stranu, když bych tady měla dělat ďáblová advokáta. Co? Povídej. Ďáblová advokáta, tak člověk, který normálně zeleninu prakticky si nenachystá, nenakrájí, tak asi bude lepší, když si občas koupí to smoothie, než kdyby si ho nekoupil a koupil by si margotku. Určitě. Určitě. Rychlá svačinka v nákupáku. Jo, jo. Tak poprosíme poslední dotaz. Jo, tak poprosíme slečnu Brýlí. Já se to pokusím zopakovat. Slečna říkala, že si dělá smoothie. Pravidelně dává tam půl jabka, jeden banán a půl hrušky, nebo nějak tak podobně. Jestli je to podle diskutujících taky velké množství. Bavili jsme se o třech kusech ovoce střední velikosti. Myslím, že se dvou z těch tří kusů ovoce tam byla ještě půlka, tak v podstatě dva kusy ovoce, to není žádný problém. Jako nedoporučila bych to diabetikovi, ale mladému zdravému člověku, proč ne? Tak jo, tím bych asi diskuzní kroužek tak nějak ukončil, ale každopádně, pokud byste měli nějaké dotazy, tak budeme moc rádi, když nám je...